14. lázeňský pohár mladých hasičů v požárním útoku proběhl i letos za tmy před Klimkovickým zámkem. Střelecké závody na střelnici poručíka Staška se uskutečnily již po desáté. A také společně zavítáme do sousedních Olbramic, kde proběhl gulášfest a soutěžil zde také Klimkovický zámecký tým. Vítám vás u zpravodajství pro město Klimkovice. Dobrý den. Úspěšnou akci měla i vedlejší obec Olbramice. Uspořádala již tradiční gulášfest, kde soutěžili i naši Klimkované. Nacházíme se v Olbramicích na hřišti, ale není to úplně fotbalové hřiště, je to takové asfaltové hřiště pro děti. A nacházíme se na tradičním gulášfestu v 9. ročníku. V roce 15 jsem s kamarádem Jarinem jela, vzal mě do Pusté Polomy, abych se tam podívala na nějaký gulášfest, že tam někdo vaří, že on tam vaří. No tak jsme tam spolu jeli a mně se to zalíbilo a já říkám, proč to neuděláme v Olbramicích. Tak jsme se v roce 15 sešli na kluzišti, měli jsme 8 týmů, byla to taková pohoda, vypili jsme v jednu bečku piva a tak to začalo. Pak druhý, třetí a už jsme u 9. 16 týmů máme nejvíc, rekordní počet máme. Je tady hodně mých známých, ale rozslechlo se to všude po okolí a volají sami podle plakátu nebo dáváme na web a už nám volají, že chtějí vařit nebo loňský rok a už se přihlásili, tady byli jako hosté a že by už chtěli vařit. Už tady mám 3 družstva na příští rok nachystané. Místní i přespolní se mohli krom výborných gulášů těšit na dobrou zábavu. Pro děti byly připravené atrakce a taky skvělý program s klauny. Máme občerstvení, máme domácí koláče, domácí borůvkové knedlíky, aby potom guláši přišlo něco sladkého, samozřejmě pití, všechno. Soutěže pro děti i pro dospělé. Já myslím, že celý den se tady zabaví lidé. V Klimkovickém zámeckém týmu nechyběl ani letos pan starosta Jaroslav Varga. No protože jsme absolvovali gulášfest už loni a máme zkušenost, tak máme trochu náskok oproti loňskému roku, ale výsledky ještě nejsou, takže uvidíme, jak to dopadne. Loni jsme vyhráli cenu diváků. My začínáme 9 hodin s tím, že se to všechno připravíme. V 10 se teda na pokyn paní Nohlové zapálí oheň. No a začne se to samozřejmě chystat cibulka a vařit a potom se tam přidá nějaké to maso a začne se to dochucovat. A mě letos ještě přibyla k tomu povinnost udělat 2 svatby, takže jsem nechal ten tým lidí, kteří tady jsme z úřadu, na pospas práce a musel jsem teda udělat 2 páry šťastné v podobě manželského dne, ale protože to byli moji kamarádi, tak jsem byl rád, že jsem tam mohl být. Takže ta kombinace letos je jiná než loni. Hlavní šéfkuchař guláše neexistuje, ale samozřejmě s vedoucím technické správy s panem Globem jako 2 chlapy jsme se snažili držet tu linii toho mužského pohledu na věc a dochucování už naše drahé polovičky dodržují tu povinnost, protože my samozřejmě u toho dodržujeme pitný režim a ty naše chuťové pohárky jsou lehce ovlivněné. Tak oni dochucují ke konci, ale jinak jsme tým tady lidí, převážně teda jako z práce, nebo všichni z práce a partneři a děti. A myslím si, že to je moc pěkná tradice a moc se mi líbí. Jsem to rád. Cenu publika získává s číslem, nedrž ty palce, když to vyhrála, 8 zámecký klimkovický tým. Odměňte potleskem, protože to je výsledek vašeho hlasování. Ta akce tady je úžasná, my děkujeme za pozvání, takže my děkujeme, že jsme to obhájili. Škoda, že ta porota nemá stejné chutě jako ti diváci. My si myslíme, že je něco špatně, to není možné. Druhý rok diváci nás udělali vítězi a porota zase nic. Jako tam je někde chyba, prostě to se nedá dělat. Tak nacházíme se před budovou zámku. Aktuálně tady probíhá 14. ročník lázeňského poháru noční soutěže v požárním útoku mladých hasičů. Máme tady přihlášených aktuálně nějakých 19-20 družstev, někteří nám ještě dojíždějí, takže doufáme, že se to snad ten počet ještě zvedne. Program v podstatě začíná vystoupením našich lvíčátek, které předvedou své vystoupení, tak jako předvádějí všude jinde. A pak už v podstatě po poradě se vrhneme na požární útoky, budeme postupně střídat mladší, starší kategorie.
Začátek akce bohužel zhatila komplikace, kdy prasknul přetlakový ventil a soutěž tak, zdá se, pro mladé klimkovické hasiče skončila. Rozhodčím ale dal druhou šanci, kdy si mohli zasoutěžit ještě jednou. Očekávání. Uvidíme, děti měli o prázdninách vlastně pauzu, byli akorát na táboře. Sice už minulý týden se účastnili nějakých závodů, v neděli dokonce vyhráli v Lukavci, takže doufám, že nějaké z našich družstev tady urve nějakou medaili. Tak museli jsme se nachystat pořádně, aby jsme měli všechny věci. A trenér nám vlastně říkal rozkazy a my jsme jenom plnili. Já dělám Bčka, zapojuju. Já dělám potom rozdělovač, ten vlastně od těch Bček zapojuju do zadní části rozdělovače a vpředu rozdělovač má dvě Cčkové části a ty jdou do proudnic a ty potom stříkají. A tady jsou dva proudy. Sice nám odpadl jeden člen, takže musíme improvizovat, tak dva. Musíme improvizovat, ale snad to zvládneme. Napínavá atmosféra vládla celou soutěží, kdy mladí hasiči porovnávali své síly. Vítězství si nakonec v mladších vybojoval Petr Valdík a ve starších Lubno. Klimkovičtí starší skončili na krásném druhém místě. Střelnice poručíka Staška ožila při střeleckých závodech a tentokrát proběhl jubilejní ročník. Soutěži přálo příjemné počasí a vládla uvolněná atmosféra. Pořádáme zde již 10. ročník střeleckých závodů pro děti. Bylo to kdysi jenom pro děti, ale na přání rodičů, to je myslím letos už po třetí ročník, kdy střelí rodiče. Letos myslím už střelí nějaký 20. rodič, takže je to opravdu úspěch a těší nás to, že i ti rodiče mají zájem o tu střelbu, ale to především akce pro děti. Máme tři kategorie dětí do 9 let, do 12 a do 15 let. Každé dítě dostane, i když nemá medaili, dostane balíček plný sladkostí a pro vítěze jednotlivých kategorií máme připravené medaile, diplomy a poháry. Je to střelba ze vzduchových pušek. Děti střílí v leže na vzdálenost 10 metrů. Mají vlastně dva terče, jeden je nastřelný, kde si zkusí s tou zbraní vlastně, kde chodí, jestli nahoru, dolů, doprava, doleva. Takže to mají ty tři rány na vyzkoušení a potom mají 10 soutěžních ran. A rodiče, aby to nemají takové jednoduché, tak rodiče střílí ve stoje a ti nemají nastřelené terče, ti mají pouze soutěžních 10 ran. Jako každý rok nám přijde medaile a pohary přidat pan starosta, s kterým jsme domluveni. Takže už se těšíme, až dorazí. Závody dospěly teda do zdárného konce. Dneska to bylo opravdu napínavé, protože byly dva rozstřely, tak těsně to dlouho nebylo. Takže se bojovalo do poslední chvíle. Já bych tady chtěl přivítat pana starostu, pana Vargu, který nám jako každým rokem předá medaile a diplomy dětem. Já mu teda jenom krátce předám slovo, nám řekne pár slov k tomu všemu a vrhneme se na to, nebude na nic čekat. Takže předávám slovo. Dobrý den, já teda děkuju panu Kartoškovi, že mě pozval. Tady hlavně jde o ty děti a myslím, že je strašně super, že tyhle ty akce jako střelci děláte. Je vidět, jak se to tady propojuje, děti mají hasičské na zádech nějaké mikiny. Je vidět, že prostě ta komunita Klimkovic tady prostě má jakousi kořenou základnu a myslím, že je strašně super, že to pan Kartoška dělá. My teďka budeme mít do budoucna máme spolu nějaký úkol, něco vymyslet s tím zázemím. Uvidíme, jak se nám to povede tady s myslivcema a do budoucna vymyslet, že bychom tady vymysleli nějakou připojku na záchod, ale nechci slibovat. Té práce je vždycky hodně, ale tam, kde je dobrá základna, tak je třeba ty podmínky vytvářet. A myslím si, že asi to za ty roky už zaslouží taky nějaký posun, aspoň mě o to prosil. Akorát, že ta situace není jednoduchá, ať to si řekne člověk něco koupím, tak to není tak jednoduché. Vkud jsme se zjistili, že to nemá nikdy ani žádný zákres, takže musíme začít úplně od začátku, ale to neznamená, že to nezvládneme, hol to bude chvilku trvat. Já vám děkuju za to, že jste se dneska zúčastnili, protože říká se, že není důležité vyhrát zúčastnice, ale samozřejmě to vítězství tam někde v každém musí někde kořenit a když to vyhraje, tak ho to potom strašně těší. Věřím, že to počasí, co vám vyšlo dneska, což je úžasné, že vám bude vycházet každý rok. Na závody se někteří účastníci připravovali a trénují minimálně jednou týdně. Jdu tady v Klimkovicích střelecký kroužek pro děti, který probíhá jednou týdně ve středu od 16 do 18 hodin.
Takže děti, které mají zájem o tu střelbu a baví je to, tak vždycky jsme po těch závodech se mi hlásí do kroužku. Já jsem střílela od mala i na táboře, kde jsme závodili tež. A potom, jak jsem vlastně tady bývaly dětské dny se střílením a taky tyhle závody, tak jsem se zeptala toho, co to tu vede, jestli nejsou kroužky, nebo že by se tu dalo trénovat. A tak jsem se dostala tady do chvíli. Na nejlepší střelce čekaly krásné medaile, poháry i jiné odměny, které předal již zmiňovaný pan starosta Jaroslav Varga. No, já jsem tady taky chodil nejprve na závody a organizér za mnou přišel, že má kroužek, že mi nabídnul, že tu můžu chodit. No a po 4 letech jsem tu chodím furt, baví mě to a budu tu chodit dál. No tak teď hlavně já bych chtěl vyzvat občany, aby přišli na výzvu, která jim přišla písemná ohledně popsání, v jakém stavu je jejich přípojka kanalizační a jakým způsobem teda řeší odvádění splaškových vod, případně jestli mají smlouvu s městem a jestli fakturují, protože město momentálně dohání 10letý sklus, protože tato situace se měla řešit někdy v roce 2012 a my o tom máme pro málo informací. A tak, jak to pan Malík měl jako starosta z roku 2008 nachystáno, tak se to neuskutečnilo a my momentálně revidujeme velké množství neplatičů a velké množství lidí, kteří nemají zrušené septiky a je třeba to dát všechno do pořádku, protože jako provozovatel kanalizace, jenž město Klínkovice je, má zákonné povinnosti a je to všechno třeba dát do pořádku. Máme tady obrovský počet stánkařů. V letošním roce přibližně asi 80 stánkařů, to je možná i více, když teď nad tím přemýšlím. A do toho vlastně, co se týče programové části, tak jsme vlastně nově udělali dětskou zónu u kostela, kde jsme instalovali pódium a vlastně dali jsme prostor mozaice a skautům, kteří tam mají svoje prezentace. Na náměstí a vlastně na ulici Lidická máme v nabídce, nebo nabízíme obrovské množství stánků. No, takhle, od té 11. hodiny do 4:45 jsme to zaplnili vlastně programem převážně z místních uměleckých spolků. A tímto se s vámi loučím. Nyní vás čekají pozvánky na kulturní akce. Budu se těšit opět příště. Na viděnou.